A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jiří Dienstbier. Dobrý večer, Jiří Dienstbier, dneska významná postava české sociální demokracie. Byste byl ještě významnější nedávno, když jste byl na billboardech jako vlastně takový lídr pro Prahu, že jo? Myslíte, že jste významnější, když jste nebyl někde na billboardech? Nebyl jste vy, no ne já, vy jste byl významnější, když jste byl na těch billboardech, ne? Tak možná trošku. A pak došlo k té ohromné blamáži, že hned tak skončily ty volby, jak mi řekli, Dienstbier, ne, a přijde jiný kafe a bude to jinak. Vlastně mně to přišlo jako, že vás zneužili k tomu, že teda nová tvář a ještě ve spojení s jménem vašeho pana otce a vaší rodiny, který má docela dobrý zvuk asi, tak že na ty voliče a na lidi, na veřejnost se působilo s tím, že sociální demokrati mají tady novou tvář. No a jak skončili volby, jak řekli nová tvář zpátky a vylezli dinosauři a šli tak na radnici. Možná někdo plánoval, že mě zneužije, to já nevím, to byste se museli zeptat jich, ale já se zase úplně tak nechci nechat zneužívat. No. No ne, tak vy jste taky tak měl vlastně jiný postoj trošku než oni. Vy jste říkal, že byste do té koalice s ODS nešel, že jo? Nebo že byste nebyl pro teda? Já jsem říkal, že bychom do ní neměli jít. Neměli jít, že spíš když taky do opozice, nebo jít. Já jsem dokonce říkal, že si to vůbec neumím představit, že když se má něco změnit, každý ví, jak to fungovalo před těma volbama, tak těžko ty samý lidi budou vyklízet ten chlív, který tady nadělali. No a prosím vás, jak ono to v té partaji vůbec chodí, jak to tam můžete vydržet? Když se tam takhle hrajou tyhle ty hry, že se říká, půjdeme nově a vyčistíme ten chlív a tak dále. A pak, když se skončí volby, jak se řekne, hurá do chlíva a ještě tam jde starý dobytek. Tak já bych tam asi nevydržel, kdybych měl pocit, že jsem tam jediný, kdo to vnímá takhle, že jo? Ono to tak no, úplně jak, není. Jaký tam máte jenom poměr, ty starý spousta, dobytek a nový, spousta, novej skot? Tak jako si to trošku expresivní výrazivo, já bych jo, to takhle. Jo, jo, no, ale to si vy nemůžete dovolit, ale já jako no, nestraník, jo. No, dobře, tak já ne, myslím, že je tam spousta lidí, kteří mě i podpořili v tom mým postoji. No to jsem si všim teďko. Jako republikově jste na tom vydělal, no, v Praze jste na tom trošku prodělal asi. Trošku. Já nevím, jestli prodělal, tak i na naší krajské konferenci v Praze mě podpořila třetina lidí, jo. Což si myslím, že zase není tak úplně neměl ztracená kauza, že přece jenom se i s tou pražskou sociální demokracií dá něco dělat. Ne? No a to vypadá, že dvě třetiny byly pro ty starý teda. Tak teď jo, tak přece jenom člověk musí být v těchto věcech trpělivý a přesvědčovat a přesvědčovat trpělivý a přesvědčovat. Tak já vím, v politice se to jinak nejde. No. No počkejte, přesvědčovat a přesvědčovat, tak je průměrná délka lidského věku, lidského života, čili přesvědčovat a přesvědčovat a nejenom je přesvět. Jo. No. Jako, jaký dlouhý limity máte pro ten termín trpělivost? Ne, tak jako máte jenom dvě možnosti, že jo? No. Buď to pořád zkoušet, nebo se na to vykašlat a pak určitě nedosáhnete ničeho. Ničeho. Vy jste ale v politice už byl, to myslím, málo lidí ví, že jo? V 90. letech vy jste vlastně byl už ve federálním shromáždění, ne? Byl jsem na dva roky ve federálním shromáždění, na to zkrácené dvouleté období. Já, čili na tom začátku vlastně po převratu jste v politice byl, pak jste se z politiky vytratil, to jste já se jenom se z politiky nevytratil, jenom z té profesionální, jak se říká, vrcholové. Z vrcholové. No je profesionální, no profesionální, neplacený, říkejme. Říkejme z tý placený. A to jste se věnoval jaksi advokátní praxi nebo právnický praxi? No tak já jsem v roce 92 už znovu nekandidoval, protože jsem chtěl něco taky vystudovat. Vy jste si dodatečně vlastně studoval. Já jsem před rokem 89 byl na strojní fakultě, to mě moc nebavilo. Hned v prosinci 89 jsem si podal přihlášku na práva a myslel jsem si, jak to budu všechno krásně zvládat dohromady s tím parlamentem. Ono to nešlo, jak jsem musel přerušit. Pak jsem si říkal, že bude asi lepší napřed něco vystudovat, než se spát za každou cenu do politiky. No, čili jste si vystudoval práva? Práva, no. A pak jsem šel do advokacie. Co říkáte tomu? Už jsou jenom prý tři země, nějaký dva ostrovy a my, co mají akcie na doručitele. Tak to není úplně pravda, ono i v Evropě se takových zemí najde. Kolik teda? Najde víc, já jsem to nepočítal. No ale tady všichni říkali, že to teda s tím se musí skončit. Ale kdyby se s tím skončilo, tak taky by to bylo jedno z opatření. No proč to nejde? No protože se to někomu nehodí, evidentně. No to vím, tak to se vždycky někomu nebude hodit, zejména pak těm, co mají akcie na doručitele, ale
Jako ta politická síla je tak slabá vaše, že nejste schopni najít spojence na to, nebo co? Tak teď zjevně je tak slabá, no. Budeme muset počkat na nějaký další volby, aby se to změnilo. No. A že jste to neudělali minule, když jste vládli? Tak to možná byla chyba, tak teď se o to snažíme. Jo, takhle, no, ono vlastně vždycky se řekne, co jsme nestihli minule, uděláme příště. Zase se to nestihne, řekne, tak až pak tak příště. Já slibuju, že kde budu moc, tak to budu prosazovat to a doufám, hodně, že doufám, že jsem aspoň trošku přesvědčil, že moje slova aspoň někdy platí. To je pravda. V tom jste se jaksi, to je vám nutno přiznat, že jste se lišil od těch vašich různých kolegů, že jste jaksi trval na tom, že to není možné dělat postaru, když jsme to slibovali. No ale ta strana se na vás vykašlala, vy tam v ní jste dal. Strana se na mě nevykašlala, to není pravda. Já myslím, že spousta jo. lidí v té straně mě podpořila, opočínaje předsedou, úřadujícím, až po celou řadu dalších lidí. No, tak vás tam pět podpořilo, nebo co? No. No ale tak jako ne úplně nevýznamný. No celá ne, no tak asi pět kamarádů se tam za vás postavilo. A nebylo by lepší zrušit teda a založit nějakou novou stranu? No, myslíte, že to funguje? Já nevím, já se ptám, tak je to myslím, aspoň zábava nová. No. Ten problém je v tom, že ty strany mají strašně málo členů, takže pro nějakého toho, jak se dneska říká, velrybáře, tam přivez pár desítek lidí a ovládnout to tam se nějakou tu pořád, stranu, no. Tak není takový problém, mají s tím problém všechny strany. Tak když založíte nějakou novou, tak ten problém tam máte za chvilku taky. Nabízel tak vám si někdo někdy něco takového, jakože byste se nějak dohodli třeba v rámci politické praxe? Ne. Vy jste takový pro ně beznadějný případ. Já platím za takovýho naivku, který si myslí, že se to dá dělat čistě. No. I když některý třeba kuchařky na tantrickém výcviku tvrdí, že čakry nemají. Jo. Za pobavilo. Kuchařky, oni jsou pitomí. A závěr víte, jak to je? Chlapi ležejí na zbytově a báby lítají kolem hrobu. Jaruno, podej mi hadici, já mu to tady. No a teďko, jak to s váma vypadá? Vy máte tam před sjezdem, že jo? No, to máme. Tam se bude volit předseda, koho budete volit? Já už jsem to několikrát říkal. Jo, to neposloucháme, já na vás neležím celý den jako... Bohuslava Sobotku. Sobotku, no. Jo. A ten druhý kandidát je pan Hašek. Proč jste si vybral pana Sobotku? No, tak je mi sympatičtější. On teda, vy jste říkal, že při vás program... Ten program, s kterým jde do té volby předsedy, tak mně přijde zajímavější, prospěšnější pro sociální demokracii. A vy jste získal taky nějak hlasy na to, abyste byl místo předsedou zase, že? Nebo kandidaturu, ne? No, získal jsem několik nominací na krajských konferencích. Čili je to možný, že budete místo předsedou? Tak možný to je, to záleží na delegátech sjezdu, kdo bude předsedou, kdo bude místo předsedou. Což můžou ovlivnit nějaký velrybáři? Já myslím, že to nemůžou příliš ovlivnit velrybáři, že ten náš sjezd teď je tak nejotevřenější ze všech, které já pamatuju. No a když byste byl místopředsedou, co byste jaksi udělal? Teď byste se s tou korupcí? Nebo... Ne, o co byste se snažil? No tak v té straně myslím nejdřív, o co byste se tak snažil, že jo? Tak snažil bych se o to, aby ta strana prosazovala věci, které považuji za rozumné. Jedna z těch oblastí je například ten boj s korupcí, jo. Například ta majetková přiznání nebo jasná pravidla pro zadávání veřejných zakázek. Ale je to jeden z těch nástrojů, který může přispět i k omezení korupce. Protože dneska přijde nový šéf a všechno to tam povyměňuje, dosadí si tam svoje lidi. No, kdyby nemohl, kdyby se ty lidi nebáli, že každý další šéf je může vyhodit, tak by se možná chovali taky trošku sebevědoměji a nenechali by se dotlačit k věcem, ke kterým se nechají dneska. No já vím, no tak to je pořád dokola. A na druhou stranu, třeba teďko se zase ty akcie na doručitele, je tady šance, že to projde nebo ne? To všichni slibovali před volbama. Nebo všichni. Já myslím, že všichni. No věci veřejné to slibovali, ne? No, ty to slibovali. No. Vy taky jste to slibovali. My jsme to slibovali. Taky, no. Takže když se spojíte vy s věcma veřejnými, jak je to hotový, ne? Tak to ještě je málo pořád. Jo? Kolik chybí? No, tak ještě jedna strana zhruba. Ne strana, ne? No kolik hlasů? Dost. Jo. Pár desítek ještě, no. A nešlo by to koupit teda, nebo co? Výjimečně. Myslíte, jako, že účel světí prostředky? To jsem dalo bokem, jak jsou zvyklí, ale jako rozlučka taková. Jako naposled. Naposled ještě. Je ještě jednu rundu. Nabízel vám někdo někdy něco takového, jakože byste se nějak dohodli třeba v rámci politické praxe? Ne.
Vy jste takový pro ně beznadějný případ. Já platím za takovýho naivku, který si myslí, že se to dá dělat čistě. Sám se ještě mě řekněte, co byste udělal pro zlepšení politické kultury v tom ohledu, že u nás se politici s velkou chutí odvolávají vždycky na trestní zodpovědnost. Oni říkají, já jsem to neukradl a pokud máte podezření, sdělte to orgánům činným v trestním řízení, tak, ale nevnímají politickou odpovědnost. Že často nejde o to, že by se dopustil zločinu, tomu nikdo ani nechce přísknout, ale buď pod ním ten pracovník nebo ten rezort, se odehrálo něco, co z hlediska politické zodpovědnosti je výrazný přesah a měl by rezignovat na tu funkci a dát, nebo že si to je vědom. To se v Česku myslíte, zatím vůbec... Myslíte, jako, že to někdo ukrát, ale tomu politikovi, že se neprokázalo, že se na tom podílel. Buď, nebo že o tom věděl, ale je to chyba, jak si buď jeho úřadu, rezortu, nebo se stane něco v tom jeho... Tak je pravda, to je otázka politické kultury. Ale proč a pokud, to u nás pokud vůbec někdo nechá někoho něco ukrást, tak by za to tu odpovědnost měl nést, dokonce i když tvrdí, že o tom nevěděl. No ne, tam nejde o trestní zodpovědnost, čili tam nejde o to, jestli o tom věděl nebo ne, tady řekne policajtům, ale nám by měl říct, promiňte, na stranu. Já jsem to nezvládl. Máte pravdu. No ale tak proč se to tady nepohne ani vo fous? Tak občas se něco pohne, ale tak málo, je to otázka. No je to otázka. Se něco pohne, no ale... tak asi pořád ještě veřejnost na ty politiky netlačí dost, že jo? Teď čili doporučujete trošku... Káhiru, nebo co byste jako řešení? Případně i Káhiru. mohlo by to být bez toho násilí teda obou straně, tak tam nakonec nebylo, naše tradice je poměrně sametová, nenásilná. Já myslím, že jakoby ten veřejný tlak, že funguje, že jako to není tak, že ty politici by měli až tak hroší kůži, když ty lidi dají najevo, že se jim něco nelíbí, že by k tomu úplně nepřihlídli. Nakonec ty sněmovní volby docela vypadaly nadějně, že jo, ta kroužkovací revoluce, že ty lidi... Kroužkovalo se. Křížkování je k ničemu v těch komunálních volbách, ten systém je hodně, hodně špatný, tam se toho moc neobjeví. No ale my dělali, ale křížovky, ale tady lidi se snažili. A v těch sněmovních volbách to ale docela vyšlo, tak myslím, že kdyby se to opakovalo víckrát, tak i to bude nakonec kultivovat. To se tady ukroužkujeme k smrti, s tím, že ale ten výsledek je nejistý, protože pak záleží, jak se dají dohromady, jak si ty hlasy stejně, jak se domluví. Vy volby v Praze, že jo? Prosím vás, tady není jistý, že jo, že ty volby jsou platný v Praze, co kdyby nebyly, budete kandidovat? No tak to si teď moc neumím představit. Tak my jsme měli už tu zmíněnou krajskou konferenci, kde já jsem kandidoval na předsedu proti Petrovi Hulinskému. On dostal zhruba ty 2/3 hlasů, já tu 1/3, tak představa, takže bych do toho šel dneska znovu, tak bych jednak nechtěl já, protože bych nedostal garance, že to bude vypadat tak, jak já si představuju, a myslím si, že by nechtěli ani oni dneska. Počkejte, to je jasný, jakmile to je tahle parta, tak neprojdete, ale řekněte mě upřímně, ten pan Hulinský sedí v nějakých radách, že jo, na městě. Co to je, tam se sedí? Na městě ne, na těch firmách. Sedí a říkají, uděláme dálnici, po druhý říkají, uděláme most a půjde to přes údolí, nevíme, uvidíme, pak jsou rozpočty a hotovo. Tam přijde 3x za rok, 4x maximálně. Pak jsou hádky, jestli za to bere 7 milionů ročně nebo 16. Já myslím, že to je jedno. To je jedno. Myslíte si, že to má tu hodnotu? Ne. Ale hlavně si myslím, že když někdo jde do politiky, tak by to nemělo být spojeno s takovýmto druhém prospěchu. No. Že pak v podstatě by to měla být neplacená záležitost, když to tu funkci vykonává politik ve firmě, která je vlastněná přímo nebo zprostředkovaně státem, obcí, krajem, tak by to mělo být bez nároku na honorář. To je pozoruhodný, co říkáte. Ale je to tak. Jiří Dienstbier.